Hezký čtvrteční večer, vážení diváci. Vítejte u politického pásma televize Verandov. Začínáme s právama, pak bude VIP svět, pak bude zprávy, ale komentáře. A potom hovor s Miroslavem Kalouskem a týden podle, což jsou zase politické komentáře. Tak pojďme na ty zprávy. Dneska nejvyšší státní zástupce Igor Stříž oznámil, že nepodá dovolání k nejvyššímu soudu v kauze toho chlapíka ze Vsetína, toho muže, který znásilňoval svoji nevlastní dceru a to takže až pětkrát týdně a, a trvalo to několik let a bylo tam několik set pohlavních styků. On si ještě u toho natáčel různě, a podobně. A dostal podmínku u soudu v Brně. Ten Igor Stříš, ten nejvyšší státní nástupce, říká, že se mu jako ten trest zdá nepřiměřeně nízký, čemuž celkem rozumím, ale že nemá jako zákonu možnost to dovolání podat. Jo? Že to bylo v rámci té trestní sazby, kterou ten paragraf jako umožňuje, že tam není žádný zvláštní procesní pochybení a že to, že nesouhlasí s výší trestu, není důvodem pro to, aby podával dovolání. No, takové rozhodnutí nejvyššího státního zástupce. Teď už mnoho možností není. Jo. Teď už zbývá stížnost pro porušení zákona ministrem spravedlnosti a to je tak asi všechno. Pokud to takhle teda dopadne, Jo, že ta, ta podmínka prostě platí a nic, a ten chlap bude dál doma. Doufám, že teda matka nějak zareaguje a tu dceru od něj odstraní, nemyslím si, se nějak odstěhuje, nebo aby se s ní nevídal, že ta dívka samozřejmě má trauma do životní, e, Tak budeme doufat, že se to tak stane, ale stát teda zatím v zásadě selhal. Jo tříměsíční podmínka. No, co dělat? Spravedlnost neexistuje. Spravedlnost je hol zosobněna rozhodnutím konkrétního soudce a to je tedy takové, jaké je. Tříměsíční podmínka. K tomu dodávám, že teď u obvodního soudu pro Prahu 8 běží hlavní líčení s Janem Cimickým, kde se tedy dokazuje. On se měl dopustit několika trestných činů sexuální povahy a teď teda probíhá dokazování, jak nakonec soud rozhodne. To uvidíme snad v průběhu příštích týdnů, i když samozřejmě soudci do, hlavu, do hlavy nevidíme. Teď je na několik dnů vyblokovaná jednačka, probíhá hlavní líčení, kdy budou obhájci... Vyzvání k závěrečné řeči a kdy bude rozhodnutí soudu těžko skutečně odhadnout. Může to být v průběhu týdnu, může to být v průběhu měsíců. A jestli samozřejmě Jan Cimický bude vinen, uznán tedy soudem nebo nevinen, tak to skutečně pravděpodobně teď před prováděním důkazů ještě neví ani soudce sám. Tak a další zpráva je z Ukrajiny. No. Rusko podniká poměrně rozsáhlou ofenzívu na východě Ukrajiny. Zdá se, že přebírá vojenskou iniciativu a je pravda taková, že ta ukrajinská ofenziva, která začala těsně nebo z kraje podzimu, někdy v září, příliš úspěšná nebyla. Nějaké mírné zisky územní tam byly, nicméně v poměru k vynaloženým hodnotám, jak lidským samozřejmě, tak materiálním, ty, ta ofenziva nemůže být hodnocena jako úspěšná. Rusko teď ze tří směrů na východě Ukrajiny podniká rozsáhlou ofenzivu. Ukrajinci přiznávají, že situace je těžká. Některá města a místa už ztratili. ruská armáda postupuje. No, je zřetelné, že Rusko na frontě začíná mít v zásadě převahu. Jo, je to tak, Rusko najelo na válečnou výrobu mimochodem přes 50% ruského státního rozpočtu je používáno na obranu a související tedy činnosti bezpečnosti, jak je to policie, tajné služby a podobně, což je samozřejmě pro evropské země zcela nepředstavitelné. A Ukrajina sama o sobě bez zahraniční pomoci Nemůže vést válku. Jo. Ukrajina, ukrajinská ekonomika klesla řádově o třetinu a stěží vybrané daně a poplatky a další dávky stačí na běžný provoz státu, jo. myslím soudnictví, policie a tak dále. Školství. Evropská unie v tom balíku 50 miliard euro počítá nejen tedy z nákupy zbraní za tuto sumu, ale i s podporou nebo financování normálního fungování státu. Na východní Ukrajině ta situace skutečně dobrá není. A proč je Rusko tak silné? No tak zcela evidentně proti ruské sankce příliš nefungují. Je to překvapeně to tak. Teď byla přijata třináctý balík těch sankcí, ale Rusko vlastně za deset let se na ty sankce připravilo. Dokázalo si najít buď vlastní výrobu věcí, které dřív dovážely nebo komponenty dovážely ze západu a také si rozvinuli obchodní politické kulturní styky s Čínou, s Indonézií, s Indií, Brazílií, Nigerií a tak dále. A tyhle ty státy samozřejmě z embarga de facto profitují, protože to, co konzumovali dříve západní státy, oni konzumují teď, dováží a samozřejmě do Ruska také vyváží. To bude pravděpodobně ta hlavní příčina toho, proč ruská ekonomika, válečná ekonomika, vlastně šlape. A dokáží tedy svoje vojsko zásobovat neuvěřitelnými množství munice a získávají převahu. Já z toho samozřejmě radost nemám. A v téhle fázi, nebo tento den, je potřeba připomenout, že v těchto dnech je to deset let od zahájení války. Deset let. V únoru roku 2014 Rusko obsadilo Krym. Následoval Majdan, kdy lidé, přes přesto lidí bylo zastřeleno snajpry z okolních budov. Také je to deset let. Z okolních budov, kteří protestovali proti tehdejšímu ukrajinskému prezidentovi Janukovičovi. A to desetileté výročí Ukrajina jako si připomíná tím, že dva roky je ta situace kritická, protože Rusko zahájilo prostě regulérní pozemní válku proti velké části ukrajinského území. A ta situace ale teď je těžká. To přiznávají ukrajinští představitelé taky. To, že by evropská nebo americká pomoc se zintenzivnila to lze očekávat jenom těžko, protože přece jenom politická podpora jako Ukrajiny v západních státech mezi lidmi, myslím, jako klesá. Jenom 10% lidí podle některých výzkumů věří v konečné vítězství Ukrajiny. To znamená to, že by se Ukrajině podařilo dobít zpátky v území, kde jsou rusové, včetně toho Krymu. Pouze 10% lidí. Což samozřejmě u evropských politických představitelů sebou ponese změnu nálady. No. Evropští demokratičtí politici jsou zvyklí se řídit nálady obyvatelstva. A pokud je taková, tak si myslím, že nějaká velká vůle k razantnímu navyšování podpory Ukrajiny tady v Evropě prostě nebude. Já, já vím, je to nepříjemný komentář, nepříjemná zpráva, ale takhle to je. Víte, co je to v angličtině, používají to američtině, Son of the bitch. Uh, Český ekvivalent skurvisin, jo, takhle. A přesně takhle nazval Joe Biden americký prezident Vladimira Putina, jo, označil ho jako skurvisina, tedy son of the bitch. Udělal to v San Francisco, kde měl setkání s podporovateli, s podporovateli své kampaně za znovu zvolení. Jo, to je v Americe velmi významná věc, protože ty kampaně, Amerika je obrovská země, v Americe jsou dovolené politické reklamní spoty. Jo. U nás to dovoleno není. Jo. To je jenom srovnání, že v Česku nemůže si politická strana nebo kandidát na prezidenta koupit třeba v naší televizi nebo v televizi nova reklamní spot v reklamním breaku. Jo. To nejde. Máte v české televizi vyhrazený nějaký odpolední čas, jestli tam pouštějí ty spoty. Oni se snaží ty politické strany udělat co nejblbější, aby se o nich aspoň psalo, když už na to nikdo nekouká. Jo. Takhle to je. A v Americe ne, tam tyhle ty pravidla nejsou. To znamená, ty volební kampaně jsou strašně nákladné, protože se spolehá samozřejmě na sociální sítě a billboardy a tak, ale zejména na tu televizní reklamu. Jo. Proto to stojí miliony a miliony dolarů. A každý kandidát na senátora, částně reprezentantu, reprezentantů, anebo samozřejmě na prezidenta Spojených států, no tak si své podporovatele a sponzory a donátory hýčká. No a na jednom takovém setkání tedy byl... Uh, Vladimír Putin označen, že je son of the bitch, tedy kurvy syn. No hned se samozřejmě ozval, ozvalo ruské ministerstvo zahraničních věcí, že to naprosto přípustný a vulgární a že bomby spojených států zabily statisíce lidí v minulosti a že vyjadřování se takhle vo, a me, ruským prezidentovi je ošklivý. Takhle, já bych řekl, že to je ještě docela slušný slovo na Vladimíra Putina, ne? A teď poslední zpráva, jenom krátce. Pamatujete si na Karla Diviše, prezidentského kandidáta? To, to je bývalý redaktor nebo reporter české televize takový velmi uhlazený, pohledný mladý muž a ten kandidoval na prezidenta, on neuz, ne, neuspěl, jo, ale udělal si určité jméno, on vystupoval celkem kultivovaně, o věcech byl informován, já, já jsem s ním tady mluvil v jedný z debat, ale tak celkem se orientoval na rozdíl teda od některých jiných prezidentských kandidátů a já jsem byl zvědavý, kde skončil, tak když už absolvoval tu kampaň a e, lidi ho trochu znali, tak není dobrý tu politiku úplně opouštět. No tak, takhle, pokud chcete v politice dělat jenom prezidenta a nic jiného, no tak f, musíte počkat až do další voleb. Ale u neznámých lidí, kteří někam kandidují, lidi se nějak s nima seznámí, trochu je znají, tak je škoda tenhle ten kapitál, jo, sociální kapitál, tu známost mezi lidma nechat ležet ladem. Jo. A mně to u některých těch prezidentských kandidátů přišlo zvláštní, protože Danuše Nerudová, ta povede kandidátku starostů do, do těch eurovoleb, tak to je jasně, jak bude europoslankyní, tomu rozumím. Karel Diviš tak jako zmizel. A teď bylo dnes oznámeno, že bude číslo tři na kandidáce svobodných, jo, který kandidují pod heslem Patříme do Evropy a ne Evropě. Jo? Tak to je takový. No tak ten Karel Diviš tam bude na třetí místě, co znamená, že se europoslancem nestane a ten svůj politický kapitál nebo ten sociální kapitál spláchl víte kam.